dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. My, když střílíme nebo když utočíme na vojáky, tak se nepříteli zpravidla nedíváme do očí. Řádově v několika vteřinách jsme schopni reagovat na jeho palbu. V nejbližší době budeme vybaveni novou techniku na platformách Titus. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Dobrý den, vážení posluchači, ve studiu vítám nadpraporčíka Tomáše Váchala, vrchního praporčíka 13. dělostřeleckého pluku. Dobrý den. Dobrý den. Pane nadpraporčíku, dělostřelecký pluk, specifikujte, co si máme pod tím představit. 13. dělostřelecký pluk je jediný dělostřelecký útvar pozemních sil armády České republiky, který se nachází po sádce Jince v okrese Příbram. Naším hlavním úkolem je poskytování plavné podpory mechanizovaným jednotkám, tedy jednotkám, které jsou v první linii. Jste v posádce Jince. Můžete to místo přiblížit posluchačům, jak to tam vypadá? Je to obec nebo je to samota? Ano, jistě. Jince je městy, kde je zhruba 2000 obyvatel, nachází se ve středočeském kraji, zhruba 70 km západně od Prahy, v okrese Příbram. Historie městy se sahá zhruba do 14. století, nejvíce je však znám subdobí působení těžké dělostředské brigády a bývalého vojenského újezdu Brdy. Takže když spustíte kanonádu, tak je 2000 obyvatel naštváno hlukem, nebo jak to tam vypadá? Můžu říct, že nejenom 2000 obyvatel, ale všechny obce, které jsou v okolí bývalého vojenského újezdu. Zmiňujete bývalý vojenský újezd, to vždycky byla taková zapovězená oblast. Jak je to teď? Nyní vás rádi uvidíme v chráněné krajinné oblasti Brdy. Bohužel neraději vás uvidíme, pokud navštívíte náš výcvikový tábor, kde provádíme náš výcvik. Je to zejména taktika, střelecká, výcvik řízení vozidel. Jak poznáme, že jsme ve vašem prostoru nebo respektive hranici toho prostoru, kam už bychom neměli? Hranice našeho prostoru poznáte tak, že na stromech jsou cedule, kde je napsáno zákaz vstupu, vojenský prostor. Tyto cedule jsou rozmístěny a jsou připevněny na stromech. Jak daleko od sebe jsou? Zhruba 20 až 50 metrů záží, jaký členítej terén. Takže dá se říct, že v dobrém dohledu, takže propadnout sítem cedulí by nikdo neměl. Neměl by nikdo, všechno to je viditelný. Pane nadpraporčíku, jak se připravuje dělostřelec? Je, jsou nějaká specifika při přípravě ve výcviku? Víte, dělostřelec se připravuje stejně jako každý jiný voják. V rozdíl je v tom, že my, když střílíme nebo když útočíme uh, na vojáky, tak se například zpravidla nedíváme do očí. My střílíme na vzdálenost 10 až 20 km od našeho postavení, kde máme postavený děla a všechno je v našem případě o zákonech matiky, fyziky a balistiky. Takže dá se říct, že dělostřelec musí být inženýr, matematik, fyzik. To by takhle asi neřekl, všechno záží na hodnosti, na funkci a na odbornosti. Každá funkce a post velení má předem stanovený vzdělání, to znamená desátník, třeba řidič, tomu stačí výuční list. A když budete chtít vykonávat funkci velete čety, musíte mít bakalářské vzdělání. Ten frekventant, když k vám přijde, tuší, co vyžaduje jeho pozice? a jestli je v tom dobrý nebo bude v tom dobrý? Hmm, to asi netuší. Na druhou stranu by každý člověk, který chce vstoupit do armády, měl vědět, co o to očekává a co by ho nejlépe naplňovalo. Když má ten zájemce pocit, že chce k dělostřelectvu, co ho k tomu vede? Předpokládám to, že asi nechce bojovat přední linii, chce být, jak říkáme, rádi schovaný, zakrytém, zakopcem a pravděpodobně je dobrý matematice. Zmínil jste, že dělostřelba je otázkou matematiky, fyziky a balistiky. Jsou i jiné oblasti, které musí obsáhnout člen vašeho pluku? U nás, když jsme dělostřelský útvar, tak nejsou pouze dělostřelci. Máme různé profese, různé odbornosti, například kuchaře, IT specialisty, samozřejmě velitele všech stupňů, krátké době totiž dostaneme novou techniku, kde uplatníme veškerou škálu odborností napříč celým útvarem. Můžete specifikovat, co bude obnášet nová technika? Nová technika, budeme tam spotřebovat hlavně specialisty IT technologií, budeme potřebovat různé počtáře, specialisty spojovacích odborností, takže napříč jsou armádou, ale zaměření do oblasti dělostřelstva. Máme si představit pouze Nějaké kanóny, nebo jsou to i nějaké jiné palebné systémy? Co si můžeme představit všecko, nebo co obsahuje pojem dělostřelectvo? Tak dělostřelstvo není rozhodně jenom kanóny, jsou to různá podpůrná vozidla, různá vltelská vozidla, štábní vozidla. Jsou to vozidla, kde jsou vojáci a vykonávají svoji elementární práci, která v celkovém pojetí nebo v celkovém souhrnu potom bude znázorňovat nebo umožní to vystřelení toho vlastního děla. V čem budou lepší ty nové kanóny? V čem bude lepší ta nová technika oproti té technice, kterou Zřejmě ještě máte teď. Všeobecně máme tyko techniku, která byla vyrobena v 80. letech. Jsou bohužel morálně i technicky zastaralí oproti novým systémům. Naopak nová děla, která dostane v nejbližší době, mají dvojnásobný dostřel, používají širší škálu munice, to znamená více druhů munice. Ty děla dokážou střílet rychleji. Pro bych to asi víc nerozebíral. To můžou, můžou posluchači najít na internetu. Obsluha takhle moderních zbraní určitě vyžaduje dostatek dobře připraveného a vycvičeného personálu. Máte ho? Bohužel personálu moc nemáme. Budeme přes brinanou techniku, potřebujeme hlavně mladou krev. Máme zkušený velitele, který dokážou velet, ale pokud nemáme lidi na základních pozicích, tak to je jako velitel nebo náčení bez indiánů. To prostě nejde. Co ti současní dělostřelci, myslíte, že by se nenaučili s tou novou technikou zacházet, že potřebujete opravdu vyloženě jenom mladou krev, anebo prostě potřebujete víc dělostřelců? My potřebujeme každopádně víc lidí, protože budeme mít novou techniku, potřebujeme obsadit hlavně základní pozice. Můžeme se potkat ve vašem útvaru i s dělostřelkyněmi? Na našem útvaru máme ženy, vojákyně, zhruba nám to čítá nějaký 13%, je to okolo stovky vojaček, které máme, vykonávají různé profese a to jak v administrativě, spojařky, zdravotnice. Takže podpůrný personál. A opravdu mě zajímá, jestli, jestli máte nějakou vojačku u obsluhy děla nebo houfnice. Obsluhu děla tvoří zejména muži a to proto, že se pracuje s materiálem, který je těžší než 10 kg, což je trošku limitním Motnost pro ženu, protože třeba jednotlivé střely váží okolo 40 kg a to prostě žena, aby zvedla ze země do výšky ramen, jednou by to zvládla, ale rozhodně, rozhodně ne několikrát za sebou. Do armády. Podcast armády České republiky. Pane nadpraporčíku, když někdo si chce vyzkoušet profesi dělostřelce, dostane se k takové zkoušce, abych tak řekl, třeba cestou aktivních záloh? Ano, náš útvar má jednotku aktivních záloh, to jednotka palebné baterie. To máme v současné době naplněnou zhruba asi na 68%. Scháníme zde samozřejmě lidi, obsazení máme pozice palebné baterie, ale scháníme ještě další specialisty. Takže aktivní záložníci jsou taky dělostřelci, anebo jsou pouze tou podporou těch profesionálních dělostřelců? To ne, kdybych měl porovnat, tak jednotka aktivních záloh má stejnou strukturu jako je profesionální jednotka, jsou ve stejné složení, se stejnýma má, plní úplně stejné úkoly. Jaké úkoly plní jednotka aktivních záloh při vašem dělostřeleckém útvaru? Jednotka aktivních záloh provádí stejné věci, plní pravidelná školení, jezdí na kurzy a samozřejmě plní i ostré střelby z dělu. Pane nadpraporčíku, kam až musí dosáhnout vědomosti dělostřelce? Například co se týče zmíněné matematiky, balistiky a fyziky. Co se týče znalostí, jsou to základní, základní vzorečky, které se probírají na základní škole, maximálně na střední škole. Jsou to vzorce, které jsou stanovené, ale dá se jednoduše naučit. Není to nic složitého. Musím to mít v hlavě, nebo mi stačí nějaký manuál? Ne, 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 na všechny tyto výpočty, které provádí tzv. družstva řízení palby a specialisti dělostřelskou průzkumu, na všechno máme vzorečky, tabulky, takže není potřeba nic extra znát z paměti. Každá posádka propočítává tyto věci, anebo dostanou, dejme tomu, do vysílačky informaci, kterou potom už jenom nastaví. Na děle nebo na kanónu. Osádka děla jako taková zpravidla nic nepočítá. Ta e, navalené prvky nastaví a s nima vystřelí. Výpočet prvků pro střelbu provádí druh spořízení palby, který má veškeré údaje a jsou ve vozidle a počítají. Ostatní už potom přichází samo. Jakým způsobem získávají ty parametry pro střelbu? Jsou to takzvané různé průzkumové údaje, které získáváme od našich prvků dělostřeleckého průzkumu, ty určitou cestou se dostanou na středisko řízení palby, potažmo místo řízení palby. To jsou osádka nebo lidi, kteří mají na starost výpočet prvků a tyto prvky oni vypočítají a potom zase buď to datově nebo rádiem pošlou na děla a lidé, kteří jsou na dělech, tyto prvky nastaví a s nimi vystřelí. Jaké prostředky používá ten průzkum? Dělcevský průzkum používá prostředky, které jsou buďto instalovány na vozidle, anebo tzv. výnosné soupravy. Pomocí těchto průzkumných prostředků zjistí údaje o cíli a pomocí data anebo rádiem je předávají na tyto střediska, který provádí výpočet prvků ke střelbu a tyto koncové prvky se zavalí na děla. Systémy instalované na vozidle, chápu správně, že jde asi o nějaké radary a co si mám ale představit pod pojmem výnosné prostředky? Výnosný prostředek je prostředek, který má vojáků dělostřelského průzkumu ve svém batohu nebo v batou, který je ve vozidle a může z, může z vozidla sestoupit, výjít pryč, postavit se třeba 50 metrů od vozidla a má veškeré přístroje nebo podobné přístroje, které jsou nainstalované na vozidle. Takže to není výnosný systém ve, ve smyslu, že něco vynese do vzduchu, jak teď vidíme třeba drony průzkumné, ale že si to ten voják vynese ano, prostě přesně, sebou. Tak. Ano, vezme z vozidla to, co potřebuje, a, nebo ne z vozidla, vezme svůj soupravu, kterou má ve vozidle, a provádí činost, jakoby na vozidle. Jak vypadá ten výnosný systém? Je to počítač, notebook nebo je to nějaký satelitní telefon. Je to sada přístrojů, která obsahuje samozřejmě i takovýhle notebook, kde jsou kde je tablet. Jsou to přístroje pro měření vzdáleností, pro měření úhlů. Kombinují se tyto systémy? Tyto systémy můžou pracovat společně, jsou propojení do systému řízení palby, takzvaného, a nebo můžou pracovat samostatně a jsou předávány pomocí rádia. Takže už vím, co je výnosný systém a můžete se ještě zmínit konkrétně i o těch podvozkových systémech, které používá váš dělostřelecký útvar. Náš dělostřelecký průzkum, pokud je nějaká krizová událost, tak není v naší sestavě. V případě, že nějaký konflikt tak my naše průzkumáky předáváme na, nebo do jednotek, zarazujeme do jednotek, které jsou v první linii. To znamená, předáváme průzkum ve prospěch 4. brigády rychlého nasazení, která je momentálně na vozidlových platformách Pandur. Pak předáváme dělostředský průzkum na 7. mechanizovanou brigádu. Rozumím tomu správně, že vy poskytnete ty průzkumné prostředky a oni z té první linie pro vás zjišťují konkrétní informace, na základě kterých potom děle střelectvo pálí? Ano, přesně tak, přesně tak. My je přiřadíme těm jednotlivým brigádám a oni zjišťují údaje, které předávají nám a my potom ve prospěch jednotek, jsou v první linii, střílíme. My jsme vlastně plavná podpora pro ty jednotky v první linii. Na jakých technologiích jsou založeny ty průzkumné prostředky, o kterých mluvíte? Každá průzkumná skupina nebo tým je vybavena automatizovaným systémem řízení palby, který je instalovaný ve vozidle. Ty vozidla jsou specifický a jsou rozdílný. Máme vozidla, jak se zmínil v PZ na podvozku Iveco. Máme vozidla, který máme v současné době ještě na platformě BVP, kde máme další průzkumné prostředky. Dále to máme vozidla, které jsou redukačního průzkumu, to je redukátor Artur a relokátor Sněžka. Abych trošku rozvedl, radiolokátor Artur slouží ke zjišťování střelby střílejícího dělostřelstva nepřítele, a radiolokátor Sněžka slouží pro střelbu na pohybující se cíle. Takže radiolokátor Sněžka detekuje třeba jedoucí tanky? Ano, přesně a tak. Následně podle údajů z tohoto radiolokátoru vystřílíte? Ano, přesně tak. To je primární určeno právě pro střelbu na pohybující se cíle. Když to radiolokátor Artur, ten vlastně zjistí střelbu dělostřelstva nepřítele a my na to dokážeme reagovat a toho nepřítele zničit. Takže vystřílíte tam, odkud střílí to dělostřelectvo, které je detekováno, nebo respektive tím systémem Artur. Ano, tím systémem Artur zjistíme přímo pozice toho střílícího dělostřelstva a řádově v několika vteřinách jsme schopni reagovat na jeho palbu, buď to tím, že opětujeme palbu, anebo varujeme naše jednotky a ty jednotky zmizí. To jsme probrali průzkumné systémy. Jaké další systémy potřebuje dělostřelectvo ke své úspěšné činnosti? Tak naší práci jsou systémy na všech úrovních velmi důležitý. V nejbližší době budeme vybaveni novou techniku na platformách Titus, která nám vlastně nahradí zastaralé Pragy V3S, počtářská a spojovací vozidla. Dále obdržíme nové prvky jako je systém řízení palby, který v současné době nemáme. Bude to automatizovaný systém řízení palby a samozřejmě nejnovější díla, který se vyrábí a který budou dodány k útvaru. Může vidět veřejnost tuto vaši techniku na vlastní oči? Pořádáte nějaké akce pro veřejnost? Náš útvar se účastní různých akcí na veřejnosti, abych to tak rozdělil. Jsou akce na veřejnosti, kde se účastní naši lidi s technikou, a pak jsou to samozřejmě tzv. dny otevření dveří nebo dětské dny, které provádíme u útvaru. Jak vypadají ty dny třeba pro děti? Co se týče dětských dnů, organizujeme zpravidla pro základní školy, pro třídy, které k nám přijedou. Jsou to aktivity zaměřené samozřejmě na mladší děti. Co se týče dní otevření dveří, už spíš zaměřujeme na dospělé lidi, na bývalé vojáky a na zájemce, kteří by chtěli sloužit u nás v útvaru. Částí vojenského prostoru nebo bývalého vojenského prostoru Brdy je také oblast zvaná Bahna. Co nám k tomu řeknete? V rámci Bahen se provádí největší akce pozemních sil, a to Dny pozemního vojska Bahna. Zde se pravidelně účastníme s našimi jednotkami různých dynamických i statických ukázek. Jak vypadají ty dynamické a statické ukázky? Střílíte, jezdíte? Jak to vypadá? Přesně tak. Na statických ukázkách máte postavenou techniku, jsou to vojáci, kteří vysvětlují zájemcům, co jak funguje a tak dále. Co se týče dynamických ukázek, jsou to různé scénáře. Za nás jako za střelce z pravidla ukazujeme střelbu z Je ta střelba ostrá nebo to jsou slepé náboje? Samozřejmě ostrá není, používáme to cvičné střelivo a provádíme jenom cvišný výstřel. Takže randál. Ano, obrovská rána a záblesk. Účastníte se i dnů to v Ostravě? Části našich vojáků se účastníme, ale jsou to pravidla prvky podpory, i když uh, máme zde i naši techniku. Pane nadpraporčíku, jak byste nalákal případné zájemce o službu v armádě České republiky do vašich řad, do řad dělostřelectva? Náklad bych hlavně na naši novou techniku, kterou v nejbližší době dostaneme. Je to práce, která je zajímavá, která má smysl a rozhodně budou vojáci a naši noví rekruti pracovat s nejmodernější technikou a dělostřeleckými systémy. Mým hostem ve studiu byl nadpraporčík Tomáš Váchal, vrchní praporčík 13. dělostřeleckého pluku. Děkuji, nashledanou. Já vám děkuji za pozvání, nashledanou. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.